Zahrada úplně jednoduše nabízí věc, a to je, že nás tam nikdy nebude víc než 18. A pokud nás tam bude takovýhle počet, tak vždycky s dětskama budou dva pedagogové. Jeden učitel a jeden asistent pedagoga. A to je něco, co zahrada nabízí a co spousta jiných škol nabídnout nemůže. Druhá věc, kterou zahrada může nabídnout, je, že nás v zahradě bude hodně zajímat, co každý se naučit chce. To je důležitá věc a to je trochu klíč k tomu, jak to chceme dělat. Chceme, aby se, když se něco učí, tak aby člověk to chtěl a aby věděl, co chce. A třetí věc, kterou zahrada bude nabízet, tak je určitě to, že nás nebude zajímat jenom to, co se lidi jako učí nebo naučili, ale bude nás taky zajímat to, jak se tam cítí. Protože víme, že to, jak se člověk cítí, je často v životě důležitější než to, co umí. Možná mě napadá i veselá hnedka jako na začátek, právě tím, že spolehám, že tam bude toho víc se na té atmosféře podílet, to, co bude vycházet přímo z těch dětí. A podle mě děti jsou vlastně poměrně veselí, horové, tak pokud budou víc ovlivňovat tu atmosféru, ten prostředí, tak bude taková i škola. Bude, předpokládám, tím pádem rozmanitá, možná i taková náladová, možná taková jako místy třeba praštěná trošku, ale bude mít rozhodně jako velký tah na to někam se posouvat, někam něco vytvářet. A bude malá celkem, bude přehledná, bude taková jako rodinná.